Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete mou osobu hned dvakrát. Tento díl tradičně v 18.00 Móda bez mola, všechno jak jste zvyklé. A zítra pro vás chystáme opravdovou třešinku na dortu, protože jsme byli přizváni oblékat modelky na docela velkou a významnou událost a tou je módní přehlídka Elagi, což je česká značka, která vyrábí kabelky. Vy jste jistě zvykli na našich stránkách www.lagabriela.cz nacházet tyto kabelky. A určitě jste si všimli, že některé kabelky mají na sobě Elega by Dana M. A to znamená, že za nimi stojí věhlasná herečka, moderátorka a všechno další, protože tady bychom byli dlouho, než bychom představili Danu Morávkovou. Já jsem velmi ráda, že jsme byli přizváni takto oblékat ženy, modelky a vytvořit atmosféru, kterou se pokusíme podpořit právě ty kabelky tak, aby jste měli inspiraci a aby jsme vystihli tu krásu té kůže, těch nových tvarů, nových barev. Takže zítra si určitě puste Módu bez mola díl číslo 2, protože právě bude plná krásy, plná kabelek. Já věřím, že se nám podaří ten den nádherně natočit, prostříhat tak, abyste s námi prožívali celý ten den tak, jak šel, až do úplného závěru. Ale tento díl bude o něčem jiném. A o čem vlastně bude? No pojďme rovnou na video. Které jsou bystré a že vás tam je, tak poznali, že jsme měli na sobě Nydenmark, dánská módní značka, která mě baví. Je jiná, zajímavá a na mě už můžete vidět vlastně kompletek vesty a svetru, který je všechno jenom ne klasický, nudný. Je to bavlná, příjemný materiál a já vám za chvilku samozřejmě tu vestičku rozepnu, abyste viděli i jiné niance, které se skrývají na tomto, dá se říct, základovém svetříku. Ale já tady řeknu ještě jedno velké stop, protože novinka, kterou najdete na www.lagabriela.cz, je, že si můžete koupit vstupenky na naši fashion show, která bude 11.10. v 18.00 v Minorickém klášteře ve Velkém sále a já se na vás velice těším, protože to je pro mě vždycky radost vás tam vidět, že si to s náma užíváte. Co vás čeká? Čeká vás určitě welcome drink, čeká vás nádherná zážitková
průprava, výprava do módního světa. Budou tam novinky, které ještě nikdo nikdy neviděl, takže budete první, budete mít tu možnost vidět první, jako první ženy vůbec na světě, kousky, které ještě nikdo neviděl. Já myslím, že to už je pro vás takové hodně zajímavé. No a potom samozřejmě představíme veškerou škálu, kombinace, možnosti, inspirace. A myslím si, že i ty z vás, které na nás chodí pravidelně a znáte nás, tak budete překvapené, protože tam chystáme pár změn a pár věcí, které úplně nejsou tradiční. Takže já věřím, že si to užijete s námi. No a po přehlídce, nejenom, že se můžeme pobavit, můžeme si to společně užít, ale samozřejmě je pro vás připraveno občerstvení raut a víno poteče proudem, takže ty z vás, které přijedou a třeba přespí, tak s námi mohou popít skleničku a opravdu máte jedinečnou možnost s celým mým týmem se tam potkat se s ženami, které u nás nakupují a pozdílet radosti, popovídat si, jak to v té módě chodí, jaké máte preference, prostě šatnicích, můžeme si povídat, o čem budete vy chtít. Takže já se na vás velice těším. Určitě tato fashion show není jenom klasická módní přehlídka, kde se vám odprezentujou ty modelky a mají na sobě něco. Není to jenom toto, ale opravdu berte to jako komplex radosti, ženskosti a naplnění jak zevnitř, tak zvenku, protože tam ta energie opravdu proudí všemi směry. A z vašich zpětných reakcí vím, že jste nabité ještě půl roku a krásně se vám do té nové podzimní sezóny vstupuje. Takže ještě jednou opakuju, 11.10. v 18.00, aktuálně na www.lagabriela.cz, úplná novinka. Velmi děkuji všem a těším se na vás, které si řeknou a já jedu. Protože, jak jsem vám říkala, vidím vás takto vlastně přes kameru, takhle s vámi hovořím, vy vidíte mě, já vás nevidím a bylo by nádherné se s vámi poznat. Takže ty z vás, které přijedou, tak těším se. A ty z vás, které by jeli třeba například vlakem, tak od vlakového nádraží je to úplně kousíček. Kdo jede autem, tak je tam vlastně hned parkovací dům, za 2 minuty jste v Minorickém klášteře, je to úplně kousíček, takže i místo jsme vybírali tak, aby jste to měli co nejvíce komfortní. No a teď už pojďme na to ničko, protože vy mě samozřejmě, ty z vás, které nemohou přijet, tak už se těší na to, co jsem pro vás připravila tentokrát. Já vám samozřejmě ukážu ten překrásný svetr, který je tvarovaný v té přední partii takto zajímavě. Ty knoflíčky přecházejí přes celou línii. Je v skutku příjemný, protože je prostě bavlněný. No a ta vesta, o té asi nebudu hovořit, za chvilku si pustíme video, kde si ukážeme jiné kombinace, například s Esqualem. Ale teďka zastavíme a já jenom z lehinka, protože zítra vám pustíme tuto kolekci i na modelkách, které nesly právě kabelky Dany Morávkové, takže uvidíte nejenom na kolegyňkách mých, ale uvidíte i na úplně zcela cizích jiných ženách. A já musím říct, že se na to velmi těším, jak jim to všem bude slušet, protože ničko je prostě báječné, je to něco jiného. Vidíme plezovanou sukni s batikou, karamelová hnědá nás bude provázet celou tou kolekcí, protože je to prostě překrásná barva. I pro ty z vás, které nosí klasicky černou a chtěli by tam dostat prvek nějaké barvy, ale úplně na pestrost si netroufnu. Nádherný vrchní díl, kdy vlastně ten podkaz schováte bříška, veškerá pozornost jde nahoru, no a buď to takhle dohromady do kombinace, anebo asi tisíce způsobů, jak kombinovat tyto dva kousky. Mimořádně úžasné jsou tady vesty. Úplně jinak, než je znáte. Ať už si vyberete takto s přídavkem vlny, a nebo si vyberete vestu, která jakoby vypadla z pánského odívání. Je to trošičku kousek, který evokuje klasickou oblekovou vestu, avšak lehonký a zateplovací, tvarovaný, vypadá nádherně. Vy jste ho před chviličkou viděli na Janě, na těch bodycon šatech. Za mě dokonalá záležitost. Prostě ženy, to je krása. A proč vám to takto ukazuji? Protože mnohé z nás v České republice neumí vrstvit a nosit vlastně tyhle věci, takže já teď malinko budu hovořit o tom, jak vlastně
používat tyto kousky. No a pojďme se rovnou podívat na mě. Já se honem převléknu a ukážu vám, jak se pracuje s těmito dvěma kousky jinak, než byste možná čekali. A je to tady všem hravějším povahám anebo ženám, které chtějí jeden kabátek, který budou umět nosit prostě až do té zimy. Hravě, s přehledem a jinak stylově, prostě o tom je móda, je to o hře, já vám to říkám pořád. A tady vidíme nádherný vzor, který jakoby vycházel z byzantského období. Je to něco fantastického, kombinace černé a karamelové, kombinace dokonce dvou vzorů. Ale tady můžete teď sledovat, že mám na sobě vlastně dva kousky. Dva kousky, které by tradičně úplně asi málo kdo z vás spojil. Vidíme vestičku, která se dá samozřejmě využít tradičně na různé roláky, úplety, svetry, kožené bundy, to už známe, ale dát si vestičku na kabát, to není úplně tak tradiční. A tady vidíme, že vlastně tyto partneři fungují nádherně. Já vám chci jenom ukázat i vnitřní vypracování té vesty, protože mnoho z vás třeba značku Nidenmark nezná a tady vidíte, jak překrásně je začištěná vnitřní část vestičky. Na mě vidíte kabát, kombinace dvou materiálů, takže nádherný proužek černá s karamelem dotváří vlastně a doplňuje ten kabátek jako celek. Jak jsem říkala, je tam vlna, zahřeje vás, tyto kousky nejsou počité právě pro efektní vrstvení, takže když je potom chladněji, stačí opravdu nahodit tu vestu a máte o vrstvu navíc tady v té partii a vlastně zateplíte si snadno kabát. Úplně asi není náhoda, že tady máme opět takovýhle twin set, takovouto dvojčku. Vlna, z velké části vlna, je to takový ten příjemný valchovaný loden, který samozřejmě berte jako kousek, který vás ochrání nejenom před nepříznivým počasím, ale také třeba před deštěm, protože ta vlna opravdu nepropustí dost velkou část času deštík. Takže i když si zapomenete deštník a nebude úplná průtrž, tak ta vlna opravdu pomáhá k tomu teplotnímu komfortu a k tomu komfortu proti tomu dešti. To jenom ať víte, jinak samozřejmě samočistící schopnosti a tak dále. Budem tomu určitě věnovat nějaký z následujících dílů, abyste věděli, proč je vlna tak báječná a důležitá. Tady ale jde hlavně o kombinaci tady tohoto nádherného kousku, což je ta vesta v tom pánském stylu, kde můžete podvlékat, ať už roláky tradiční černé, nebo třeba bílé košile, vypadá to perfektně. No a vidíte, že na doteplení toho kabátku, který opět není počitý, tak vlastně já používám tu vestu. Takže zase si to skládáme tak, aby jsme ty vrstvy mohli odkládat. Další kus, který tady stojí za zmínku a je v skutku unikátní, tak je bunda. Bunda, karamel, taková ta lomená béžová a k tomu černý beránek. Za mě nádhera, dá se teda podkasávat, vypadá skvěle i k sukním. Zadní partie je potom takto. Velice lehonká, příjemná bunda, která dotvoří mnoho outfitu. A když už tedy jsme u těch bundiček a u různých věcí a vy víte, že potřebujete i svetříky, tak se pojďme podívat na video, kde vám holky odprezentují tu nádhernou svěží krémovou kolekci. Které milují věci jinak a chtějí být sexy třeba i v zimním období, nebo je pro ně chystaná nějaká party, ale víte, že tam nebude úplně teplo, tak lze zvolit i takovouto kombinaci. Já velmi miluji, ale to mi přijde fantastické právě používat kůži spolu s úplaty,
hravé, jednoduché, čisté a ten nápad je hlavně právě v tom holém rameni a v tom, že si tu míru, jak moc to rameno bude odhaleno, definujete knoflíčky, které můžete rozepínat. Vše je to na bavlně, jemném krému, vypadá to prostě fantasticky. No a další kousek pro ty z vás, které teda milují teplíčko a radši by něco delšího, chumlacího, tak je tady tento kardigan, který má asymetrické zapínání, krásně udělaný límeček, no a už tady vidíme vlastně opět výplet a la copánkový vzor, trošičku takový ten efekt toho očka, to znamená postava do O a opět úzké kožené legíny, jako když najdete, takže nádherná, přenádherná kombinace. A úplně poslední, co si představíme a ukážeme, jsou hodně velké odlesky. A jsme u nich. Pod bundu jsem použila vestičku. Vestičku z čisté vlny, která se dá nosit na košile. Dá se nosit na dlouhé rukávy, nebo například jako vložka právě takto, když potřebujete zakrýt krk, tak to dáte vlastně na cokoliv a funguje to velmi, velmi fajn. Vidíme, že je to vysoký stojáček, nebo respektive takový roláček, který má držet tady tu ten teplotní komfort. A bunda, já nevím, co bych vám víc řekla, ta bunda je prostě geniální. Ona není jenom stříbrná, nebo kovově stříbrná, ale ona má v sobě vlastně kousek modrá, kousek fialkové, kousek zelinkavé, takže tak mihotá tou barevností. A existují teda ještě u nás na www.legabriela.cz kalhoty ve stejném modelu, takže pro total look klidně zvolte od hlavy až k patě Techno Cosmo. Ano, je to móda, není to pro každého, ale kdyby se tam někdo takto odvážný, extravagantní našel, tak to vypadá báječně, ale samozřejmě to můžete rozhazovat každé zvlášť. Tady teda pozor, jsou záměrně zkrácené rukávy, je to právě taková ta parka, která se teď hodí aktuálně, když ráno je ještě chladno, ale odpoledne už se svlékáme, takže to jsou geniální počiny značky Denmark. No a my jsme u konce, milé ženy, respektive mě znovu opět uvidíte zítra, takže já se na vás velmi těším a co říct na závěr, užívejte si každý den, užijte si značku Denmark a já věřím, že si ji oblíbíte stejně jako já. Mějte se krásně, milé ženy, zítra na viděnou.